Rozhledna Chlum poskytuje krásný kruhový výhled nejen na Plzeň. Za příznivé viditelnosti je odtud vidět i Šumava, Český les, Brdy a oblasti Rokycanska. Vedení 4. městského obvodu spolu s architekty představilo novou podobu vrchu Chlum veřejnosti prostřednictvím livestreamu. Je to pro nás jeden z zásadních bodů, protože my vnímáme tu důležitost toho místa, ať už pro obvod nebo pro celou Plzeň. A já se moc těším na to představení, protože jsem studii viděl. Mně přijde skvělá. Útvar koncepce a rozvoje zpracoval před 2 lety územní studii krajinného celku vrchu Chlum a okolí. Ve spolupráci se 4. obvodem následně vytipoval místa, která si zaslouží podrobnější zpracování. Jedno z těch hlavních a nejdůležitějších míst je vrchol Chlumu. A proto útvar koncepce a rozvoje pořídil pro 4. městský obvod studii vlastně řešením prostoru kolem rozhledny a studii úprav terénu a případného doplnění restaurace. Já si pamatuju od pamětníků, kteří říkali, že se tam chodilo do hospody, že se tam chodilo na tlačenku, na pivo, na párek a chodilo se tam i tancovat. Takže bychom tu atraktivitu rádi vrátili, samozřejmě s ohledem na dnešní podmínky, tak bychom tam chtěli na tom vrchu toho Chlumu vedle té rozhledny vybudovat nějakou novou restauraci s příjemným venkovým posezením, tak aby se tomu místu vrátil ten les, který mělo, myslím, že si to zaslouží. Obvod začne s přípravou na novou podobu Chlumu už v tomto roce. Na zelený vršek by tak do budoucna mohlo najít cestu stále více Plzeňanů, třeba těch z přilehlé Doubravky. Je to turistický cíl, chtěli by si tam lidi asi zřejmě příjemně posedět, něco koupit a dát si dobré jídlo v podstatě a vědět, že tam probíhá nějaký kulturní program a že tam je opravdu cíl. Chtěli bychom vrátit slávu tomu místu, který zažívalo v první republice, a chtěli bychom vlastně ten turistický cíl povýšit na i nějaký komunitní centrum pro přilehlý okolí. Stavební investice odhadují autoři zhruba na 17 milionů korun, s infrastrukturou pak zhruba na 25 milionů korun bez DPH. Termín a realizace stavby nového objektu nejde v současné chvíli specifikovat. Skutečností by se mohly stát v horizontu několika let. Z Plzně Klára Tipanová, televize ZAK.